Další díl ze série Tradu jako ICT je právě tady a dnes si budeme povídat o institucionálním order flow ve vztahu k forexovým trhům. Ale než začneme, důležitý disclaimer, všechny tyto informace, které uvidíte v následujícím videu, jsou použity z původního kanálu, z původního anglického znění od ICTho. Ten kanál vidíte právě za mnou, to znamená, v případě, že máte zájem se na to podívat v originále, běžte právě na ten link. Ale teď už pojďme na to. Než začneme, chtěl bych ještě říct, že toto video je sponzorováno burzou BinX, což je kryptoburza, kde můžete tradovat jakékoliv kryptoměny, ale prostřednictvím krypta můžete také tradovat právě indexy, jako je S&P 500 nebo Nasdaq, a je to právě místo, kde já traduji ICT koncepty. V případě, že by vás tohle zajímalo, určitě můžete pro registraci na této burze použít referral link, který najdete v komentáři pod tímto videem. Ale teď už pojďme na to. V rámci tohoto videa se nám ICT snaží vysvětlit to, že jeho koncept je aplikovatelný na jakékoliv trhy. To znamená, on sám jej používá nejvíce na tradování indexů, protože to je místo, kde on údajně začínal, poté se přesunul na Forex, ale poté se vrátil zpátky na indexy, a kde jeho systém má největší úspěšnost, ale říkal, že běžně tento koncept používal právě i na měnových párech, tedy na Forexu. Spousta jeho studentů říká, že aplikuje zkušenosti nabité právě v rámci jeho mentoringu i na kryptu. On sám se k tomu nechce příliš vyjadřovat, ale obecně říká, že tyto koncepty platí všude, kde jsou institucionální tradeři a institucionální investoři. Celý tento koncept nám tedy ukazuje na měnovém páru euro proti japonskému jenu, kde nejprve v rámci jednodenního grafu určujeme bias, tedy bias, jakým směrem by měla cena na vysokém timeframeu pokračovat. To znamená, nejprve koukáme na tento graf s tím, že tedy si zaznačíme nějaké zásadní horizontály. Zásadní horizontálou je samozřejmě horizontála tato, která spojuje dvě ekvivalentní lows, třetí ekvivalentní low, a poté přijde tedy push do tohoto supportu a narušení market structure. V tu chvíli se trh otáčí a začne pumpovat protisměrně, kde tedy narazí, tady je tedy bohužel ta jeho šipka, kde narazí na tuto likviditu, která nám tedy změní market structure. To znamená, na vysokém timeframe od této chvíle hledáme návrat do takzvané fair value gap. V případě, že se podíváme tedy na tento růst, vidíme dvě fair value gaps, které nás zajímají. Toto je fair value gap číslo 1, toto je fair value gap číslo 2. To znamená, do této oblasti bychom se měli dostat a od ní bychom měli začít stoupat kam jinam, než na první sebrání likvidity je tento top, druhé sebrání likvidity tento top a třetí potenciální sebrání likvidity samozřejmě tento top. Upřímně, tohle nic z toho nás teďka nějak zásadně nezajímá, protože vidíme tedy, že jsme narazili do fair value gap 1, narazili do fair value gap 2 a najednou se trh začal otáčet. Nicméně zajímavý okamžik začíná být zde, kde tedy konsolidujeme, a mnoho lidí by si mohlo myslet tedy, že v tuto chvíli už čekáme na pokles směrem dolů. Nicméně vzhledem k tomu, že zde byla likvidita vybrána a likvidita byla vybrána pod lows, které vytvořily toto high, v tu chvíli i zde z tohoto místa očekáváme push alespoň tedy pro toto high a ideálně samozřejmě pro toto high. To znamená, místo, kde si budeme vysvětlovat to, kam cena tedy následně pokračovala, bude vlastně z této pozice, to znamená z této denní svíčky, kterou si nyní vyzumujeme, a ukážeme si, jakým způsobem očekával, že tedy půjdeme nahoru, alespoň pro toto high, případně pro toto high, a následně jakým způsobem tento graf tradoval. V tuto chvíli se tedy dostáváme na tu denní svíčku, kterou jsem před chvílí zdůrazňoval na minulém slajdu. Máme tady tedy prvotní push, vytvoření nějakého high a poté konsolidace marketu do strany. V tuto chvíli zde máme zaznačené ICT zóny. Zóna číslo 1 je tedy od 7 hodin začínající, zóna číslo 2 je 10. hodina, to znamená obojí samozřejmě New Yorkského času, a v tu chvíli toto je moment, kde tedy ICT začíná hledat nějakým způsobem svůj setup. Důležité tady určitě zmínit je, že v tuto chvíli už omíláme to stejné stále dokola a dokola. To znamená, i v tuto chvíli už velmi pravděpodobně vy vidíte, jakým způsobem byste do potenciálního tradu nastupovali. To znamená, nás zajímá pouze období mezi 9. a 10. hodinou New Yorkského času. Před 8.30 tedy najdeme nějaké low, které nám mění market structure, to je toto low, to znamená, v případě sebrání likvidity pod tímto low očekáváme push nahoru,
tento push nahoru musí jít kam? Musí jít na předchozí swing high a musí takzvaně změnit market structure, co se přesně tímto způsobem stane. A následně už vyhledáváme takzvanou fair value gap, to znamená to místo té inefektivity, do které potřebujeme, aby se cena vrátila a ze které očekáváme pokračování. Na 5-minutovém grafu v tuto chvíli nic nevidíme. Posuneme se tedy na 3-minutový graf a vidíme ještě jednou, zde máme tedy to zmiňované low, přijde push do tohoto low, sebrání likvidity pod tímto low a poté přijde impulzivní pohyb, takzvaný displacement, jak ICT nazývá, který sebere likviditu nad právě předchozím high. V tu chvíli čekáme na zásah takzvané inefficiency a když se podíváme tedy na inefficiency neboli fair value gap, tak v tuto chvíli ten push nahoru vytvořen třema svíčkami vygeneroval celkem dva fair value gapy, první tento, zde, to znamená mezi high této svíčky a low této svíčky a taktéž mezi high této svíčky a low této svíčky. Toto je obecně velmi častý úkaz, kdy ICT sám říká, že on sám otevírá ty trady už v rámci toho prvního fair value gapu, ale je psychicky připraven na to, že ten squeeze směrem dolů může přijít právě až pro tento fair value gap a proto umisťuje stopku až pod tuto svíčku. To znamená, risk je jasně definovaný a target je definovaný jakým způsobem. Samozřejmě, jak jsme si ukázali před chvílí, targety jsou definovány tímto high a tímto high, nicméně ICT zde ukazuje ještě jeden nový způsob, to znamená, v tuto chvíli by otevíral trade právě v tomto místě, on většinou otevírá trade na 50% úrovni tohoto fair value gapu, to znamená, zde on by otevíral trade, umisťoval by stopku zde a následně by tedy take profity nad toto high a nad toto high. On ale velmi často ještě používá jednu techniku, kterou on nanáší prostřednictvím Fibonacciho úrovní, to znamená zanese. Sem zanese nulu, on to má tedy teďka otočené, protože s tím jakože ideálně s trading view neumí, to znamená zde ukotvuje nulu, zde ukotvuje jedničku a poté prodlužuje na one-to-one extension, to znamená stejná vzdálenost od tohoto bodu k tomuto bodu, je taktéž od tohoto bodu k tomuto bodu a on tím taktéž definuje potenciální cíl daného tradu. Nicméně v případě, že byste otevírali ten trade zde, je rozhodně velmi rozumná strategie vybírat první profit zde a další profit na předchozím high, které tady tedy nemá bohužel zaznačeno, nicméně objevuje se tady v této úrovni, kdy vybíráme likviditu nad tím high. Tak a to je vše, přátelé. Dnes velmi rychlé video, které vám mělo ukázat pouze to, že tuto strategii není potřebné aplikovat pouze na tradování indexů, ale lze aplikovat taktéž na forexových trzích. Budu se na vás těšit u příštího videa a v případě zájmu napište mi nějaký komentář, ať vím, co si o tom myslíte. Mějte se hezky. Ahoj!